Růžo! Haló? Růžo! Bendra, jak jsi záda potřeboval? Tifon! Dva! Ještě nějaký krigl? Je nějaký to? Zajímavý, jo. Ty bude podchycený, ale. Ivane, vole. Před něčím jsme se na boty, vole. Do pičí, ale. No, kevet, necháš tak tam ty chlupy. Butasky. Ale musíš si sednout, Ivane. Já bych si sedl, ale necháš tam ty butasky. Jako ty jsi nechá na nohách, no, ale tak si sedni do pičí. No, já bych se nepřemýšlím. Ty jsi to moc, ne? Ne, já jsem šikovný. Ivane, dobrý, tak jsi to chtěl? Jo, ještě tu botu vyjezdit. Pičo, říká, že nechceš Ivánku, ale. Na? Ne, ale Ivánku je poskládat. Je, to je to, na posti a po pečo. Tak, ty boty, a tak si sedni, vole, já to nevizujem, vole. Tak ty boty vizu? Že on to vizuje sám, ty vole, šikovný kluk. No. Vole, já si tě podržím. Pary, Ivane, ukáž jim pupek aspoň, vole, a to stojí za to, ukáž. Ježiš, ten je chlupatý, ty pičo, červený, vole. Ivane, já trošičku jakože... Ahahahaha!